我要再次感谢韦德奇议长亲自率领团队从捷克远处而来，向各位证明，不论再多的压力，再严峻的情势，也阻挡不了台捷两国捍卫民主自由、守护人权的决心，并且在经贸交流上创造互惠共赢的合作模式。My politici jsme sem přijeli proto, abychom vytvořili vhodné prostředí pro spolupráci našich podnikatelů a abychom vytvořili vhodné prostředí po spolupráci Tajvanu a Česka. A věřte, že bez možnosti svobodné spolupráce mezi podnikateli, mezi zaměstnavateli, nebude svobody a demokracie ani v Česku, ani na Tajvanu. Protože právě svoboda a demokracie jsou základem prosperity. Děkujeme.